že se nestydíte. Já vím, co druhou. Pokud by vás zajímalo, proč to auto je takový jako nakřivo, tak já stojím na takovémhle svahu a zarovnal jsem to tady se stromama, aby to někde mělo nějakou linii. Mám vytopený auto, tak chvilku větrám a u toho střihnu tohle video, nechci se mi otočit za jízdy vzhledem k tématu. Týká se to takový kauzičky ohledně zásahu policie na Praze 1, kde se zas strhl takový hejt na policajty od části lidí a dost jako nesmyslný, zbytečný. A proto to mám i v titulku, protože to je prostě takový dědictví Panky Pána, jehož kanál byl vlastně teďka zrušený a tak. Tak se na to podíváme. Já to chytl dneska teďka odpoledne, dávali to jako článek na Aktuálně, aby natěžili z toho nějaký kliky, že prej na sociálních sítích, z trochu jsem to hledal, nenašel jsem, proběhlo před pár dněma video ze zásahu na Praze 1, kde policajti vlastně chmatama a chvatama zatkli týpka, co tam zaparkoval na zákazu stání a odvezli prostě autem a bylo to jako drsný zákrok a vlastně nějaké lidi zveřejnili. To je nějaká organizace, teď si to zrovna nevybavím, který jakoby obhajují tyhle ty, nebo řeší tyhle ty případy policejních zásahů a tak. Tak to zveřejnili prostě v médiích nebo na síti, aby asi naklonili veřejný mínění na svoji stranu, ale ten příběh je tam dost jiný a jako tady je nutný dát zapadou těm policajtům, když prostě hold jejich zásahy praje takhle jako drsně a máme jenom nějaký interpretace, ale to video je dost výmluvný. Co se teda stalo, když tak odkaz na článek je v popisku a budu tady dávat nějaký záběr z toho videa. Ne všechno je na tom videu vidět, prostě týpek zastavil asi na Václaváku někde na zákazu stání. Přijeli policajti, chtěli ho prostě legitimovat, ale údajně podle nich, to není vidět na tom videu, tak ho vyzývají, aby vystoupil ukázat doklady, ale on nevylez, chtěl ujet, ale asi mu v tom nějak zabránili, tak se prostě zamhnul v tom autě. S tím, že čeká na svoji partnerku. Tak když potom přišla, tak vlastně vylezl z auta. A začalo se to nějak řešit a to už je pak vidět na tom videu. To, co je vidět na tom videu, když tak jsou pusté, já to tady mám bez zvuku, je, že se přetlačuje policajt vlastně s tím týpkem a v jednu chvíli je slyšet, že mu říká, ať jménem zákona, ať zůstane stát, ať se prostě nehybe, ten týpek se s ním prostě přetlačuje. Jo. Pokud už dávno ho vyzvali, aby ukázal prostě doklady, tak to už takhle mohl dávno řešit a tahle akce celá už je v tuhle chvíli zbytečná. Jo, zajímavý je, že když mu teda on říká, aby s jménem zákona stál, taky ta jeho partnerka, která to točí na mobil. Tak je, ona mu říká stůj, chce to prostě jakoby uklidnit, že jo, jenže on se furt nedá a pak tam přijede prostě celý nový auto policejní, další policajti hned ho chytnou, není slyšet, co si říkají, strnou ho na zem a začnou ho spoutávat a tak. V tu chvíli začne řvát ta ženská, jsem těhotná, potřebuji odvíct do nemocnice, co to děláte a tak a točí to u toho, jo. Pomoc! Já jsem těhotná, proboha, můžete nechat mě opatřit? Víte, kterou to zadádá? A tady na mě jenom čeká, my jsme se nemohli najít. Ale docela ty blokujete průvoz, nechci jako do té doby, když jsem na to koukal, tak jsem tu interpretaci jakoby tak si nechával tím volnou. Ale v tuhle chvíli, když jsem viděl, co se děje pak dál, tak prostě z toho vyšel úplně jasný obrázek. Já nevím, jestli co jsem to do toho titulku dal nebo ne. Jsem těhotná kráva. Ale prostě ta ženská, to je přesně ten důsledek. Já nevím čeho, jestli to teda ten Mikey Pán, nebo obecně takový tažení proti těm policajtům, měšťákům. Že prostě nadáváme jim do zmrdů a do různých jako dalších sprostých výrazů. Natáčíme si je na mobil, což jako máme právo. A prostě je to takový souboj s těma policajtama. Místo toho, aby jsme aspoň základně respektovali, když očividně uděláme nějakou chybu, tak to prostě uznat a nechat se prostě potrestat. Dá se říct a v klidu to vyřešit, tak prostě ne, já půjdu za každou cenu se s nima bojovat a i se dozvíme na konci, jak to dopadlo, jo, když podával trestní oznámení týpek. Tak místo toho jdem do boje takhle s nima a ta ženská prostě točí to na mobil, řve u toho jsem těhotná, potřebuji jít do porodnice, teda do nemocnice a má v kočárku dítě, který prostě i začne v tu chvíli prostě brečet, úplně vystresovaný, co se to sakra děje, protože to je prostě chaos, že jo, tam houkačky houkaly. Jo, je to prostě úplně vycítí, co to je za situaci, jakoby prostě úplně zneklidňující.
Pak je vidět, ta ženská je možná těhotná, ale rozhodně nerodí, jo, to je takový ten urgentní důvod, je do porodnice klasika, jo, to je proti tomu žádná, ale ona prostě vyloženě nerodí. A to, že je těhotná, je možná jako pravda, ale vůbec to neopravňuje to, že on parkuje někde na zákazu a tam na ní čeká, ona někde přijde, tak si šla něco koupit. Nevím, to je jedno, to vůbec nechci spekulovat, jo, ale prostě v tomhletom stavu jako to není prostě důvod pro parkování na zákazu stání, jo, a v tuhle chvíli to začít řvát, tak to prostě se snažila tý situaci nějak zabránit. Dobře, tak jako takhle reagovala, jo, tak to jí nechám, jo, ale prostě řvala, já potřebuji odvíz do nemocnice, že jo. V tu chvíli, za prvý, tam k ní šel týpek, policajt v černých bílých, tam je vidět, že za ní šel a říká jí něco, že jí prostě pomůže, že jí odveze nebo něco takového. I to pak říkali ty policajti prohlášení, že prostě to nabízeli, to ona prostě odmítá, takže je vidět, co to je za silný argument. Ale hlavně tam má to děčící dítě a ona místo toho, aby se věnovala tomu dítěti, prostě to je snad pro ní nejdůležitější, zvlášť když ještě argumentuje, jsem těhotná, tak asi jako řeší ty děti, tak místo toho to natáčí, ječí tam prostě. A to dítě tam prostě úplně zoufale brečí, až ten i ten policajt v těch černých brýlích, tak prostě si klekne k tomu dítěti, což tam je taky vidět. A začne se o něj starat, očividně to je prostě starostlivý táta. Jo, nebo má vztah nějakým dětem a chápe, že pro to dítě to je mnohem horší situace, než pro tu ženskou určitě, pro to chlapa nevím, to tam leží prostě spoutaný na zemi a pere se s těma policajtama. Já vám pomůžu, ano. Prosím vás, natáčíte to ještě někdo další. A ona ho ještě pak odstrčí teda a v tu chvíli si uvědomí, že by asi teda měla řešit to své dítě. Jo, tohle, když jsem viděl, tak to mě fakt vytriggerovalo nejvíc. No. Pak ještě, co tam psali, je to i trochu vidět, že vlastně, když toho týpka táhnou do auta, tak jim kope do auta, kope tam do nějaký, tý strážnice jedný, tam mu řekla, co do mě kopej, zmrdne, dobře, no. Vyskalovaný emoce, tak to taky asi by nemusela. Jo, ale prostě taky zasraný měšťáci nadává jim tam a tak. No, ještě drsnější to nebylo zasraný, no. No a i ten článek byl uvedený v tom, tím stylem, že lidi to na těch sociálních sítích nazývají jakože prostě gestapo a zase ty měšáci debilní, když to řeknu slušně. A prostě je to tenhle ten boj a proto jakoby jsem si dovolil dát i do titulku toho Mike Pána, protože prostě tohle je i ten jeho odkaz, jo. I to jsem našel video na YouTube, který vám tady vlastně pouštím, tak taky je prostě v popisku, že tohle nám, jak se jmenuje ten šéf Prahy 1, co už není, jak s ním Mike Pán forbitkoval. Jo, ale tohle ta jeho městka, jo, já ho fakt neřeším, jo, takže mě to je fakt jedno, to, že má tušený kanál. Ale, že, to jak se jmenuje, nevím, no, že ta jeho městská policie, že prostě co zas provádí. Naštěstí tam komentátoři, co se tam první objevili, tak byli dost rozumní o tom, že prostě je dost evidentně vidět z té situace, jako kdo za co může a kdyby ten týpek, co tam stál na tom místě, kdyby prostě rovnou poslal tu policii, nechal si dát pokutu, tak možná nechaj počkaj i na tu partnerku a pak prostě odejdou a je to vyřešený. Jo, ale prostě místo toho se to řeší tímhle způsobem, jo, a to, že já jsem o to utek, jo, ale to, že má Mike Pán zrušený ten kanál, to snad můžu zmínit, že mě to fakt je jakoby jedno, já ho neřeším a zase takový ten boj proti němu mě to nezajímá, jo, zároveň teda, i to jsem teda trošku chytl, takže prostě on hned na Instagram natáčí, že prostě už to řeší večer, že bude zpátky online a prostě ať si to hyeny užijou a tak, prostě. Na tomhle on vždycky těžil na týhle kontroverzi a tohle je vlastně pro něj docela dobrý PR trik a záleží, že jsem ten kanál teda obnovuje, no. Ale neřeším, ať si o tom točí Carlos, ale já se do toho ještě vrát nebudu. Ještě jsem slíbil ten závěr, jak to celý dopadlo, ten týpek totiž proto to je možná zveřejněný, protože ten týpek, ten spoutanej dal trestní oznámení na postup té policie, ale policie to prostě zamítla, že žádnému přestupku ani trestnímu činu nedošlo, že to bylo prostě oprávněný, tak podal stížnost na dozorujícího státního zástupce a ten mu to omlátil o hlavu úplně stejně. Jo. Takže, když tak se na to video mrkněte, podívejte se na článek, udělejte si o tom obrázek sami, ale prostě tohle je jakoby dost evidentní. Takže tak, to je to, co jsem k tomu chtěl říct, hlavně mě naštvala ta ženská. Pokud se vám to líbilo, dejte like, napište mi do komentáře, co si o tom myslíte. Majka neřešte. Spíš tohle tu situaci a uvidíme se u dalšího videa. To už je natočený, tak uvidím, co kdy vydám. Tak jo. Tak, čau.
Poslanci ANO, SPD a KSČM zablokovali ve sněmovně debatu o novičoku. Část opozice sbírá podpisy pro mimořádnou schůzi. Tohle byl úskok, na který jsme nebyli upozorněni, porušení dohody. Petr Čech vyhrál po 12.